A on musí taky do školy. Kaužu. Holka na jednu noc. No jo, tak jo. Tak pojďme trhat si dva živný kostky už konečně taky. Kamarád, Ondra, Henro, Kubišta!
volal, a věž má drahá. A vzhledem k tomu, že stále připravují Bratři Nedvědi, tak my vám zahrajeme už jenom dvě nebo tři poslední písně. Je, ahoj Marku. Prosím vás, to není Marek Eben. On zrovna přišel, Marek Ženkl, který uváděl Marka Ebena. Tak, prosím tě, ne, ne, já jsem dostal za úkol vás odhlásit, víš, nemyslím tím, já vím, že máte dost času, já vím, že jste ty hvězdy, který dělají ten konec jakoby jenom, aby se potom mohly hrát ty přídavky. Jasně, nestaláci zakončili, nebo zakončují tento třetí den, takový to nejlepší nakonec, takový ten největší podvaz nakonec. My zítra se budeme těšit na naproti, na symfoniák, na symfonický orchestr Teplické filharmonie s litoměřickými pěveckými sbory. No a potom na vinobraní, ale nestaláci, vy, co je znáte, tak určitě víte, co bude jako poslední píseň. A jaká bude teda předposlední, Ondro? Jaká bude předposlední píseň, když vím, jaká bude poslední? No, ještě budou dvě předposlední. Já teda nevím, za 5-10, to bychom ještě mohli stihnout, ne? To by to? No, tak ale do toho. Teď nebudou přídavky žádný, jo? Pak totiž přijede městská policie a to všechno rozpustí, jo? Tak. A ty dlaživníko si zase vraťte, prosím vás, jo? Ty si neodnášejte domů.